lidi, já jsem Energik a já jsem Mikuláš Blatný, to možná. Tak jo, dneska se budeme bavit o hrách a bude to rozhovor 2-4. Tak jo, jdem na to. Takže já se budu bavit o GTAčku. Jo, o GTAčku. A říkám, že to je dobrá grafika, že se tam dá různý mody a různě na motorkách dělat různý triky a takový. A dal bych tomu 6 až 7 palců. Tak, a já jsem si vybral Flatouty. Flatouty je docela dobrá grafika. Dal bych tomu asi 6 až taky 7 palců. A tam se dá dobře jezdit, můžeš tam si kupovat auta, prostě vylepšovat. Nějaký body za to dostáváš, peníze. No, a tak by to asi bylo. Tak a společnou hru máme Minecraft. Tak, co bys o něm řekl ty? No, dá se tam jako ty vesničani, předvěď jak se mluví. No, tak to je, no. Dá se tam taky dávat různý mody, kuše. Je to hodně dobrá grafika a... No, prostě je to, no, vypadá to jak normální život, akorát, že prostě je to tam všechno z kostek, to možná znáte. No, a máme oba dva rádi čarovný Minecraft i normální realitu, že jo, tam je to prostě úplně skvělý. Tak, a společně, co máme rádi na Minecraftu, je stavení. Jo. Přesně, jo. Čus! Jo, to mám jenom. Čus.